Dobrý den, vítejte u zpráv z regionu. Finanční správa zvýšila limit elektronické evidence tržeb. Změna se dotkne hlavně malých spolků. Původní limit 175 tisíc byl velmi nízký. Ministerstvo financí mění metodiku, která upravuje povinnosti venkovských spolků v souvislosti s elektronickou evidencí tržeb. Nově budou muset EET používat jen ty, které ročně překročí výdělek 300 tisíc korun. Za změnu bojovali starostové a neziskové organizace společně se senátorem Ivem Valentou. Ta iniciativa proběhla hodně tady na Slovácku se starostama a za druhé svaz města obcí a Sdružení samospráv, to jsou dvě velké instituce, které shromažďují hodně starostů a starostek a s těma je spolupráce velmi výborná, protože si rozumíme a hlavně oni rozumí tomu nejvíc, protože je to spolková činnost na těch vesnicích a s nima to předtím vůbec nikdo neprobíral. Elektronická evidence tržeb měla největší dopad hlavně na malé spolky, ať už dobrovolné hasiče, folklorní soubory, myslivce nebo organizátory tradičních trhů. Původní limit 175 tisíc korun byl natolik nízký, že by EET musela používat většina z nich. Jsem velmi rád, že se nám podařilo alespoň tu částku navýšit toho objemu té tržby, pod které spadá EET, ale nicméně je to pořád jenom taková úlitba, jo, a my chceme to zrušit úplně, nebo pro ty spolky to prostě buď to vůbec nebude, anebo tam bude ten limit nad 1 000 000 korun. Se stejnou vizí přistupuje k dané problematice i starostka obce Komňa Jana Křížková. My budeme pokračovat i nadále v tom boji, a to hlavně za to, aby tento systém byl pro ty spolky úplně zrušen. I nadále chce Ivo Valenta společně se starosty danou věc řešit. Nebrání se ani přípravě změny v legislativě. V sobotu vyrazili obyvatelé obce Podolí k novým komunálním volbám, o které téměř rok usilovali. A výsledky potvrdili ve funkci Janu Rýpalovou, bývalou starostku, kterou se v červenci loňského roku podařilo předchozímu vedení obce odvolat. Na sobotu 20. května obyvatelé Podolí dlouho čekali. Po téměř roce si totiž zase mohli vybrat vedení své obce. Už v minulých volbách dosedla do čela úřadu Jana Rýpalová, kandidátka strany Alternativa pro Podolí. Při podivném jednání zastupitelstva se jí ale v červnu loňského roku podařilo bývalému vedení obce z křesla sesadit. Údajně kvůli pochybení v čerpání dotací. To se ovšem později neprokázalo. S novým vedením se lidé z Podolí každopádně nehodlali smířit a svůj nesouhlas dávali jasně najevo. Emotivní protesty a demonstrace, při kterých bohužel nechyběla ani policie, trvaly několik týdnů. Podpora bývalé starostky byla natolik intenzivní, že samozvané vedení obce nevydrželo a postupně na své posty rezignovalo. To otevřelo dveře k novým volbám. K těm uplynulou sobotu přišla nadpoloviční většina oprávněných voličů, tedy 389 lidí, a 322 dalo svůj hlas odvolané Janě Rýpalové. Jsem moc ráda teda, že si mě Podolané zvolili, nebo zatím, že mě dali nejvíce hlasů a že do zastupitelstva se dostalo i 6 členů mé strany. Takže doufám, že pro Podolany něco můžeme udělat a že sklidníme trošku situaci v Podolí a že budeme moci pracovat vlastně na tom, co jsme měli rozdělané v minulosti a že dokončíme ty věci, které jsme vlastně slíbili hned v roce 2014. V současné chvíli běží 10denní lhůta, ve které je možné výsledky voleb ještě napadnout. Pak musí ještě týden viset pozvánka na ustavující zasedání zastupitelstva. Do starostovského křesla by se tak Jana Rýpalová měla vrátit asi v polovině června. Plánujeme nejdříve zateplení školky, na které už jsme teda dotaci dostali, ale máme ho zrealizovat do roku 2018, takže to musíme zrealizovat co nejdříve. Potom máme v plánu opravu kulturního domu, pokud teda dostaneme nějakou dotaci, protože z našeho rozpočtu by to asi nebylo úplně možné. No a chtěli bychom za ten rok aspoň připravit projektovou dokumentaci na odkanalizování obce. Výsledek voleb naznačuje, že nové vedení nebude mít prakticky žádnou opozici. Úřadu by se tak mohlo podařit dění v obci po téměř roční pauze zase rychle nastartovat. V Kunovicích se uskutečnila burza krojů. Tradiční oděvy tady ale není nutně potřeba kupovat. Město totiž nabízí možnost jejich zapůjčení ve zdejší krojárně.
Kordulky, rukávce, košule, klobouky, šátky, kroje dámské i pánské. To vše bylo nejen k vidění, ale také ke koupi na druhé burze krojů pořádané v kulturním zařízení Pálenice v Kunovicích. Bylo nám trochu líto, že vlastně v srdci Slovácka takováto žádná burza neprobíhá, jo? Že to není, že nemají možnost lidí se tady takto setkat, vyměnit si kroje, prodat. Takže tak to vznikl nápad, že tady u nás ještě nic nebylo, padla volba na Kunovice. I když se podobné burzy pořádají třeba v Babicích, Blatničce nebo Hluku, ta Kunovická je přece jen trochu jiná. Dají se tady totiž koupit nebo vyměnit kroje z celého Slovácka. Ty se od sebe liší například barvami vyšívání, střihy kordulek nebo typy šorců. My jsme to zaměřili na různé regiony. Jo? Není to zaměřené, jak vždycky si lidi mysleli, pořádá se burza v jedné vesnici a prodává se ten kroj jenom té vesnice a okolí. My jsme to zaměřili na celý okruh Slovácka, Horňácka i Kyjovska, protože tím, jak se lidi stěhují i z měst, tak třeba se nám stávalo v Otrokovicích, mají kroj z třeba z Kunovic, jo? Na Kyjovsku mají kroj tady od nás ze Slovácka. Jak se vdávali, ženili lidi, tak si ty kroje vozili sebou. Pestré lidové oděvy přijeli do Kunovic nabídnout lidé z Horňácka, Kyjova, Kozojídek, Blatničky nebo Hluku. Našlo se i pár vzácností, které se ale na pultech dlouho neohřály. Měli tady třeba pěknou úvodnici, co jsem zahlédla hradiskou, co je vzácnost, což už se míň vidí a míň to bývá uchované. Největší vzácností jsou pro sběratele tradičně kroje z kopanic. Těch se totiž z celého Slovácka dochovalo nejméně. Takový originál se ale na letošní burze krojů v Kunovicích neobjevil. V Kunovicích je ale možné obléct se do kroje, i když žádný nevlastníte. Už několik let tady totiž funguje takzvaná krojárna, tedy depozit krojů i jejich částí, které si pak zájemci mohou vypůjčit. Nad stavem a evidencí zásob bdí paní Zdeňka Schneiderová, která sama vyrábí například krojové košile. Zájemcům tak stačí ozvat se na její telefonní číslo a domluvit se na půjčení. Zdejší kroje jdou na dračku, a to nejen mezi soubory. Protože tady v okolí ty hody vždycky bývají postupně a tak si určité ty dědiny jako okoliční ty obce si půjčují kroje jako u nás a zase to musí hned vrátit, protože já to zase už třeba do soboty potřebuju do jiné dědiny, do jiné obce, takže je to takové složité někdy. Na paní Schneiderové je pak všechno zase vyprat, nažehlit a naškrobit, což je opravdu těžký úkol. Je to strašně nevděčné, protože ty nároky na čas, co se týká krojů, jsou obrovské. To se nedá ani vyčíslit. V současné chvíli je tady k dispozici 9 zbrusů nových kompletních mužských i ženských krojů, plus další a další košile, rukávce, pentle, zkrátka všechno, co k lidovému oděvu patří. Krojárna našla místo za hřbitovem, v části zdejšího domova s pečovatelskou službou. Hudbu, jídlo a pití propojí slavnosti břeclavského piva, které se uskuteční v zámeckém areálu v Břeclavi v sobotu 10. června. Pátý ročník slavností břeclavského piva přinese především více než 12 hodin hudby. Ta je určená širokému spektru nejen rockového publika. Vedle hlavní hvězdy, kterou budou mandraže, se představí třeba Valda Gang nebo zpívající herec Jiří Šmicr. Alternativnější posluchače zaujme Mucha. Tvrdší hudbu zase na pódium přinesou skupina Škvor nebo Vohnout. Hlavní novinkou je to, že otvíráme zámecké areál už 14 hodin. Startujeme teda v 11, konec bude až po půlnoci. Další novinkou je soutěž burgerů, takže budeme soutěžit, nebude to jenom o hudbě, pivu, ale i o jídle. Návštěvníci se tak mohou těšit i na méně známé kapely a na závěr na set DJe Dead Sailora. Kromě břeclavského piva budou k ochutnání speciály třeba z Ratiškovic, Dolních Bojanovic nebo Kyjova. Na místě a v blízkém okolí je čekají i další atrakce. Část jich připravilo město, které s pořadateli spolupracuje. My jsme se s vedením pivovaru dohodli na tom, že město Břeclav, byť nepořádáme tuhle akci, tak jsme generálním partnerem, přispíváme na tuto akci finančními prostředky a nejenom finančními prostředky, ale dáváme k dispozici některá naše zařízení. To znamená, například návštěvníci této akce se mohou těšit na návštěvu vyhlídkové věže, která byla vybudována v rámci břeclavského zámku. Stejně tak mohou využívat služeb tady blízké cyklosféry a atrakcí, které v tomto areálu jsou. Festival břeclavského piva, který přináší zážitek nejen pro chuťové buňky, ale i pro vaše uši, se v zámeckém areálu v Břeclavi uskuteční v sobotu 10. června.
Nádvoří na Pajedelské radnice hostilo další blešák. Prodejci i tentokrát sáhli do krabic na půdě, ale také do šatníků. Multifunkční prostor nádvoří radnice v Napajedlích pro tentokrát obsadili stánky se všemožným sortimentem. Město tady totiž zorganizovalo už druhý ročník blešáku. Ten je příležitostí, jak se zbavit nepotřebných věcí v domácnosti, které ale ještě někomu dalšímu můžou dobře posloužit. V neděli tak bylo na nádvoří pěkně živo. Musím přiznat, že jsme nečekali takový zájem. Vlastně tento napajedelský blešák je druhý, pokud nepočítám vánoční, který byl speciální. Začali jsme minulý rok a zjistili jsme, že blešáky momentálně, myslím si, že to je dobou, že opravdu se vrátili a že lidi mají zájem. Na stáncích byly na výběr nejrůznější domácí potřeby. Prim ale hrály jednoznačně oděvy, a to šaty, svetříky nebo kalhoty, stejně jako boty a šperky. Nakupující si tak mohli všechno v klidu prohlédnout, vyzkoušet a podumat. Nám se hlásí lidi většinou z Napajedel, bereme úplně, dá se říct, kohokoliv. Nejvíc nás zajímá samozřejmě takové to roztodivné zboží z půd a takové ty jako pěkné kousky, které kdo doma najde. Já osobně ano, také jsem, zrovna jsme rekonstruovali kuchyň, takže ze staré kuchyně všechno, co potřebovalo jít pryč, tak tady prodáváme. Nedělní odpoledne zpestřilo i netradiční vystoupení zdejších děvčat se švihadly. Jelikož obliba blešáku stoupá, uvažuje město nad tím, že přidá ještě jeden termín. O speciálním vánočním prodeji prozatím není rozhodnuto. Řeší se totiž vhodné vnitřní prostory, které by prodejce i zájemce ochránily před rozmary počasí. Dramatický kroužek v Lužicích se cvičil pohádku S čerty nejsou žerty. Malí herci ji pak před svými rodiči a přáteli zahráli v sále Sokolovny. Třetím rokem funguje v Lužicích dramatický kroužek. 14 dětí, většinou žáků zdejší základní školy ve věku od 6 do 15 let, vede Alena Lacková. Ta si s nimi letos se cvičila pohádku S čerty nejsou žerty. Vycházeli přitom ze stejnojmenného filmu a děti se museli naučit spoustu stran textu. Začali jsme vlastně kroužek, jsme začali v říjnu, ale postupně, když jsme se vůbec seznámili se scénářem, než se to naučili, tak to trvalo, takže vlastně teďka máme to konečné vystoupení. Ale ta pohádka je fakt strašně dlouhá, takže byli rádi, že se to naučili a je to opravdu těžké. Neumíte pozdravit? Podle rozhodnutí jeho jasnosti jste zatčen. Zatčen a proč? To vám vysvětlí na zámku. K zajímavostem patří, že některé mužské role hrály dívky a naopak chlapci se představili v ženských úlohách. K úspěchu oficiální premiéry přispěly i pestré kostýmy. Návštěvníci Sokolovny ale především tleskali výkonům svých dětí. Mladí herci byli před premiérou samozřejmě nervózní. Určitě se bojíme, ale rozhodně se těšíme, protože víme, že jsme trénovali celý rok a určitě se to povede. A jak je to v kroužku? V kroužku je to super, protože třeba kromě vlastně tady toho cvičení tam máme i nějaké hry a vlastně není to vlastně jenom o hraní té pohádky, ale je to tam třeba i o těch hrách společenských a tak. Kromě návštěvníků Sokolovny viděli pohádku i děti v místní mateřské škole. Další představení zatím v plánu není. Jisté ale je, že od podzimu začne kroužek zkoušet novou inscenaci. To je pro dnešek z regionu vše. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se budu těšit zase příště.